Nyní vám poskytneme podrobnější informace, jak volit, pokud jste COVID pozitivní a jste tedy v izolaci, nebo pokud jste v karanténě. Dále vám poradíme, jak postupovat, pokud chcete volit, ale vaše pobytové zařízení, například domov pro seniory, nebo jiné zařízení, ve kterém dlouhodobě pobýváte, je uzavřeno kvůli onemocnění COVID-19. Jestliže jste COVID-19 pozitivní a jste tedy v izolaci, nebo pokud je pozitivní někdo, s kým jste se potkali a jste tedy v karanténě, nemůžete jít normálně volit. Máte několik možností, jak volit náhradním způsobem. Jednou z možností je využití drive-in, tedy možností volit ze svého auta. Konkrétní informace o tom, které místo je vaše, tedy kde máte volit podle místa vašeho bydliště, najdete na webových stránkách krajského úřadu, kde budou tyto informace zveřejněny. Pro volbu Drive-in potřebujete mít sebou kromě nějakého dokladu, kterým prokážete svoji totožnost i potvrzení, že jste v karanténě nebo v izolaci. Těmito doklady se musíte prokázat, abyste mohli volit. Další možností, jak volit v případě, že jste COVID-19 pozitivní a jste tedy v izolaci, nebo pokud je pozitivní někdo, s kým jste se potkali a jste tedy v karanténě, je možnost, že přímo k vám domů přijde speciální komise. A to v případě, že nemáte k dispozici auto, nebo nemůžete řídit, protože se například necítíte dobře, nebo i z jiných důvodů nemůžete opustit byt. V takovém případě můžete požádat, aby speciální komise přišla přímo k vám domů. Aby k vám komise opravdu přišla, Musíte se telefonicky objednat u vašeho krajského úřadu. Na webových stránkách krajského úřadu bude uvedeno telefonní číslo, kam máte v těchto případech volat. Komise přijde primárně na adresu, na které máte trvalý pobyt. Může však přijít i na adresu jinou, ale musíte vždy volat ten krajský úřad, pod který spadá adresa, na které chcete aktuálně volit. Není tedy podmínkou volit na adrese vašeho trvalého bydliště. Je ale potřeba kontaktovat příslušné místo. A ještě jiná možnost je určena pro situace, kdy se nenacházíte ve vlastním bytě, ale jste v nějakém pobytovém zařízení. Jako například v domově pro seniory nebo v domově s pečovatelskou službou. A protože se u vás rozšířila nákaza, je celé zařízení uzavřené. Nezáleží na tom, zda jste nemocní i vy, nebo ne. Důležité je, že celé zařízení je zavřené a vy nemůžete jít běžně volit. V tomto případě si nedělejte starosti a nic nepodnikejte. Vedení vašeho zařízení bude samovyjednávat, aby k vám do zařízení přišla speciální komise a vám bylo umožněno volit. Ve všech zmíněných případech vás prosíme, abyste byli ohleduplní a dodržovali platná hygienická opatření i pokyny, jak při průběhu volby, tak před i po ní. Velmi vám děkujeme.